Ahoj, Pavel Bittner, development team Sunweb. Ahoj. Pavle, do development týmu Sunweb ses dostal přes svoje skvělé výsledky v juniorech, který jsi dosáhl už jako prvoročák, i jako druhoročák. Řekni, co všechno vyhrál. No tak, když jsem byl prvoročák, tak jsem hodně zadařil na Saarland Trofeu v Německu, na Nations Cupu v červnu. Tomu se jim povedlo, tam jsem docela rozkoukaný, s klukama jsme byli sehraní, tak tam se jim podařilo vyhrát dvě etapy. Byli jsme i druhý v týmové časovce, takže to si myslím, že už byl super výsledek. A na mistrovství světa jsem byl vlastně v tom vítězném úniku, teďka už s profíkem, s tím Quinnem Simonsem vyhrál. A Kuba Bouček byl devátej, já jsem byl 18. nakonec, když jsem dojel úplně mrtvý, protože jsme měli 150 kg a jsem vůbec nebyl zvyklý. No a už v té době jsem byl v kontaktu s development týmem, vlastně jeden z těch sportovních ředitelů, který jel na tour na Giro, tak za mnou přijel osobně na hotel v Anglii a měli jsme spolu takovej chat a říkali mi, že by byli moc rádi, kdybych za ně mohl jezdit a od té doby jsme byli vlastně v kontaktu. Volali jsme si, říkali jsme si všecko a někdy letos, kdy to bylo někdy v březnu, jsem podepsal prvý kontrakt a později v červnu jsem podepsal plný kontrakt a někdy v červenci to vyšlo ven, takže jsem to musel sobě docela dlouho dusit, protože to bylo fakt jako neskutečný pro mě, pořád to je. No a myslím si, že můžu být moc rád, že jsem to zvládl takhle ještě dopředu a celý sám bez nějakého agenta. Myslím, že dobrý. Jaký jiný sporty jsi dělal, kromě cyklistiky? No tak já jsem začal úplně jako takovou nějakou průpravu. Jsem dělal tu atletiku, všecko plavání, teďka taky plaval závodně. Měl jsem původně jezdit na motorce, dělat motocross, ale z toho nějak sešlo a vybral jsem si to kolo nakonec. Jak ses k tomu dostal, prosím tě, k motocrossu? Tak ono to bylo tak, že můj bratranec závodil na motocross hodně dlouho, byl hodně dobrý a můj strejda trénuje motocross pořád, takže to byla taková lehká cesta. Můj taťka v pozdějším věku nebo nějakých 25 závodil na motorce na silniční, takže jsem k tomu měl docela blízko k těm motorkám. Používáš kolo jako dopravní prostředek? Jo, jezdívám do školy na kole každý den. Mám to 9,5 kg téma zpátky, takže každý den mám už 18 kg předtím než na kolo. Je to mnohem rychlejší, bezpečnější a člověk se tady trošku zahřeje, než dojede do školy a už mu to trošku aj líp myslí. Co posloucháš za hudbu? No, já poslouchám víc takový zahraniční rap, hip-hop, starší a i new school, takže... Takže všechno? Spíš hip-hop, no. Hip-hop, rap. Nebo jako mám takový velký playlist, takovou všeho chuť by se dalo říct, že mi nevadí úplně jako nějaký ty český, ale spíš teda to zahraniční. Tak. A ze zahraničních je tvůj favorit? Ze zahraničních asi Denzel Curry nebo Travis Scott, takovýhle lidi. Nevadí mi ani teda rock a takovýhle, to už když jdu třeba cvičit, to něco takového, tak třeba Rage Against Machine a takovýhle. A ten fakt, že jdeš do vlastně tak silného manšaftu, kde vyrostl Tom Dumoulin, Marcel Kittel, Degenkolb a spousta jiných, je to pro tebe nějaký motivující fakt? Jo, tak samozřejmě, ono, už jim prošlo hodně lidí rukama, kteří byli schopni vyhrát i velký závody, takže určitě si myslím, že to bude dobrá cesta. Takže pro tebe bude znamenat to, že jezdíš v holandském týmu, budeš potřebovat nějaký zázemí v Holandsku, nebo tým ti nabídl nějaký zázemí v Holandsku? Jo, určitě. Oni tam mají obrovský centrum do Keep Challenging, kde mají ten svůj velký sklad a mají tam aj vlastně řadovky domů s apartmány a kluci tam vždycky bydlí, nebo holky tam bydlí po dvou. A nabídli mi, že tam můžu bydlet, takže ještě přesně nevím, jak tam budu často, protože přece tam ještě studuju. Ale bude to tak, že tam budou nějaké ty důležitější týdny, nebo před závodem a po závodech. A oni tam mají velký zázemí, úplně vybavený apartmány, že určitě mám možnost bydlet v Holandsku, být Holanděnem. Tak uvidíme. Znáš někoho z tvých budoucích spolujezdců osobně? Jo, tak já jsem s těma klukama závodil víceméně minulý rok, hodně jich tam je, těch dobrých. Osobně se znám zatím asi s dvouma. Jaký národnosti máte v týmu? Jsou tam tři Němci, tři Holanděni, Nor, teďka tam přišel ještě Ital a Dán, vlastně já jako Čech, takže nás celkově teďka zatím je 11, myslím si, že už tam nikdo nepřibyde. No, že to bude zajímavá směska, všichni ti kluci jsou hodně dobří, měli výborné výsledky v juniorech, ale i teďka už
to potvrzovat v těch 23, takže se hodně těším, co tam budeme provádět příští rok. Takže je šance, že tě příští rok uvidíme v dospělým Sunwebu na závodech? Doufám. Vím, že tam bude možnost od druhé půlky toho prvního roku, že budu moct jezdit na zkušenou s velkým týmem. Mým úplným snem je třeba Czech Cycling Tour tady kolem baráku, jako za velký Sunweb, to by bylo fakt úplně boží. Ti tým oznámil, co bude tvou náplní na příští rok, co konkrétně soustředění. Já vím, že je covid, situace není úplně normální, ale nějaký náčrt už určitě máš. Právě tohle by mělo přijít v nejbližších dnech, měl by přijít nějaký program se soustředím a nevím, jestli se závodama. Ale právě příští týden budeme mít i online konference, kde se všechno dozvíme, seznámíme se. Bohužel jsme se měli setkat osobně, ale při téhle situaci to asi není úplně možný. Lidi z celého světa, že jo. No, takže tady to info dostanu ještě v nejbližších dnech. Takže oficiálně členem Sunweb seš od 1.1. A od 1.7. bys mohl eventuálně jezdit, nebo půlka sezóny pro tebe je na to hostování v hlavním týmu, to znamená půl sezóny od začátku sezóny nebo od začátku roku? To já přesně nevím, mi řekl od půlky roku, takže ono to asi bude jen tak, jako, jak zrovna bude závod už druhé půlce, by se dalo říct dobrý, tak tě třeba vezmeme. A takže holandská škola se ti líbí, jo? Způsob, jakým závodí Holanděni, jak se závodí v Holandsku? Jo, určitě, jo. Proti Česku je to úplně co jiný, jo. A taky samozřejmě Belgie, to je to samý. Takže máš zkušenosti se závodníkem z Holandska a z Belgie? Ze závodů, předpokládám? Jo, určitě, jako s klukama jsem závodil už na Nations Cupech, ať už s těma Belgičanama nebo s Holanděnama. Byli jsme i minulý rok vlastně na mistráku Evropy, to byl v Holandsku v Alkmaaru, tak to byl takový kryťák s kostkama, hodně zajímavý závod, že to do toho pršelo. Že takový závod, jestli budu příští rok závodit, tak to bude hodně zajímavý. No. A kostky se ti líbí? Úplně nemůžu porovnávat, máme tady nějaký dlážený úseky v okolí, ale není to úplně jako Paříž hrubé, takže pořádný kostky jsem asi ještě pořádně nejel, ale určitě bych si to chtěl vyzkoušet. Sledoval jsi letos Tour, klasiky nebo Giro? Jo, určitě jsem na to měl čas a nebyl jsem zrovna kole, jak jsem se na to kouknul určitě. A co se ti líbilo letos za závody? Tak mně se určitě líbily ty Grand Tour, jak to bylo všechno naňahňaný a lidi neměli dost času se připravit, jak to bylo všechno takový, dalo by se říct, nepředvídatelný. Každou etapu vyhrál skoro jiný člověk, to se mi hrozně líbilo, až teda teďka na Giro, tam to bylo hodně k tomu Ineosu, ale myslím si, že jako ty týmy odvedly skvělou práci všechny. Líbilo se mi, že i Sunwebu se to hodně dařilo, takže myslím, že do budoucna asi super. Jaký druh závodů? Myslím tím klasiky, etapový závody, kopcovitý, nebo spíš dlážděný, nebo sprinty, co bys viděl do budoucna pro sebe jako tvou parketu? No to je asi těžko říct, protože se říká, že člověk je většinou dobrý v juniorech, přejde do 23 a musí si najít, v čem je dobrý. Pokud má to štěstí, že se dostane do World Tour, tak tam se taky musí najít, v čem je dobrý, takže já ještě přesně nevím, ale určitě bych chtěl směřovat směrem a být takový všestranější, ty klasiky, umět zajet časovku, přejet kopec, úplně bych nechtěl být nějaký čistokrvný sprinter nebo něco takového, ale uvidíme, kam je to odnese. No. A za kolik jezdíš 200? Vím, že naposledy jsem měl 200, to si pamatuju čas, tak jsem měl jako druhožák, tak jsem měl na Třebešíně 11.8, něco takového. Uvidíme tě na cyklokrosu? Myslím si, že letos ne, přemýšlel jsem o tom hodně, protože mi to hrozně baví, je to takový super odreagování po sezóně, pohraje si člověk s kolem. Ale jak je teďka ta situace a vypadá to, že budou ještě závody, tak na to asi kašlu letos. Uvidíme do budoucna, určitě bych se tam chtěl ještě někdy podívat, protože mi to hrozně baví, ale jako letos je to takový blbý s tím cyklokrosem. A že by si střihnul někdy třeba ještě dráhu? Jo, určitě. Mě to trošku možná mrzelo to, že jsem nějakou tu dráhu nejel, když té silnice bylo ke konci silnice docela hodně. Že bych třeba se podělal mistrovství Evropy, ale bohužel to bylo takhle. Co jediné, co mě teda letos zlákalo, tak si třeba vyzkoušet hodinovku. To se mi hodně líbí, ten koncept toho. Prostě juniorský rekord zkusit, jo? No. Máš nějaký idol v profi pelotonu? Nebo někoho, komu fandíš? Tak jako od malička to byl vždycky Peťa Sagan, to je jasný. Mm-hmm. Ale teď už obdivuju tak všechny závodníky, takový ty sympatický lidi, kteří nemají problém, chovají se prostě normálně. Idol je každý člověk, který se dostane do té World Tour a dokáže s tím živit a užívá si to. Máš na příští sezónu stanovený cíl? Určitě posunout se dál jako člověk, poznat nový lidi, trošku
se naučit tu větší cyklistiku, přece jenom je to trošku něco jiného proti těm juniorům a myslím, že mám hodně víc, co se můžu naučit. Určitě pomoct co nejvíc klukům týmu udělat nějaké dobré výsledky, udělat si zase trošku lepší jméno venku a potom na to navázat další roky a postupně se pořád někam posouvat. Jak je to důležitý pro tebe, co vozíš za materiál? Tak určitě to hraje nějakou roli, ale myslím, že Skoda je super značka. Já jsem teďka už jezdil asi 5. nebo 6. rokem na Meridě, takže jsem zvyklý na Meridu. Tak uvidíme, jak to bude fungovat to kolo a myslím si, že to bude určitě dobrý. Kde je pro tebe v tvým cyklistickém životě nejdůležitější osoba? To je těžko říct, já mám takhle víc lidí. Určitě taťka, ten mě vždycky podporoval ve všem, dědeček. Asi nejvíc taťka by se dal říct, ale ten mě vždycky ve všem pomáhal. Ať už po mechanické stránce, nebo s podporou, nebo s čímkoliv bylo potřeba, tak do mě investoval všecko, co bylo potřeba, abych byl schopný nějak konkurence. Že jo. A potom určitě Jirka Kaňour, ten teďka určitě tak pro mě prostě udělal první, poslední, co jsem potřeboval, kdykoliv. Už jsem taky u něho jezdil hodně dlouho, už to byl takový prostě vztah, jako, dalo by se říct, otec a syn skoro. Takže už to bylo takový, že ty konverzace byly trošku jináčí než normálně, by bylo jako, dalo by se říct, jako vlastní klubu a závodník. Takže myslím, že už to bylo takový rodiny a bylo to velká změna teďka v jiném týmu. No tak, Pavle, hodně štěstí a já doufám, že si vyzkouší spoustu super závodů příští rok. Já taky doufám, pokud nám to dovolí tady ta situace. No tak budeme se modlit.